Tereza Brodská. Ahoj. Ahoj. Tereza. A ty jsi neměla být původně Tereza, že ne? Ne, já jsem původně měla být Terezie. A tatínek ti to prý nějak vyhandloval? No, tatínek šel za nějakou dámou na úřad a tam jí přines, já nevím, co to bylo, romance? Nějaká víno romance? Jo, víno. Víno, no. Takže ty seš Tereza z Terezie kvůli vínu? No. Díky vínu. Díky vínu. Ano, tak kdyby, a dneska vidíš, Terezí by si byla unikátní. Terez je 83 692 v naší zemi. Je to 33. nejčastější jméno, myslím, že mezi dívkami, a věkový průměr 19 let. No nic. No, to by nutno říct, ale že od tvý rodiče... Vůbec nevím, jak mám sedět. Na křesle. Ne, protože normálně se nemají dávat nohy přes nohu. Teď jsem taková nervózní, z toho, že sestra můžu dávat nohu přes nohu. Můžeš, říkají dámy. Páni říkají, co? Jo, hodně přehazovat, říkají páni. Uf, tak jako. Teď se můžu soustředit. Jako. Ano. No ne, já jsem chtěl říct, že ty si pocházíš z herecké rodiny, že jo? Maminka Jana Brychová, tatínek Vlastimil Brodský. A ty si chtěla být veterinářka. Tebe vůbec prý zpočátku nelákalo tohleto ošidné? Ne, no, mě to nelákalo, ale mě to dodnes neláká. To nevadí, to už doklepeš. Mě to baví, to by lhala, mě to baví, ale chtěla jsem dělat tu veterinu, protože jsem měla blízko k těm zvířatům, měla jsem vždycky psy a potom, když jsem byla starší, tak po revoluci, když se otevřely ty soukromé veterinární ordinace, tak já jsem svým kamarádům chodila pomáhat. V noci ještě nemohly sloužit sestry, takže já jsem s nima měla třeba noční služby, a takže jsem byla u operací nebo tak, svítila jsem jim tam, držela jsem háky a tak. A takže na tu školu hereckou to bylo kvůli, předpokládám, matika, fyzika, chemie? No, protože jsem musela odmaturovat. Jo, takhle. A tatínek prý z tebe chtěl mít klavíristku? Tatínek ze mě chtěl mít klavíristku, ano, a maminka chtěla, aby šla na nějakou výtvarnou školu. A když tě viděli poprvé hrát? Když mě viděli poprvé hrát, to si... Má maminka je hodně upřímná. No, to bylo... Jo, buď taky. To bylo ve druhém ročníku na konzervatoři, to jsme měli závěrečně takové představení. To měl každý ročník a maminka tam tenkrát přišla. Ano, a když to skončilo, tak já jsem za ní běžela a to jsem asi neměla jí klást tu otázku, protože jsem říkala, tak mami, jak se ti to líbilo? Jaká jsem byla? A moje maminka řekla, jestli ti můžu dát dobrou radu, nezabírej na této škole místo talentovaným. No, vy jste se zasmáli, děkuju. Ale já jsem pak plakala asi týden. Ale věděla jsem, že to místo těm talentovaným tam hold musím zabrat. Přijaté, ty jsi ale byla dětská hvězda, už ty jsi hrála v dětství. Já tě tady mám třeba jako myší princeznu někde. No, ale to byly takový jako drobný roličky. Pojď, no, podívej. No jo. Jo. V Kočičím princi, myslím. No. Děl otakoval. To mě tam rodiče nějak jako asi, já nevím, jak jsem se tam dostala, protože oni mě většinou brali na natáčení, kde byly nějaký jako bojový podmínky a buď se stávalo brzo, nebo se točilo v mraze, aby mě to jako znechutili, to herectví. Nepovedlo se. Tak... Nepovedlo. No ne, to bylo konstatování. A ty jsi s maminkou hrála často, že jo? Už Slečna Golem, Máje Pomsta, vlastně se nic nestalo, Citlivá místa. No tak počkej, Slečna Golem, tam jsem jako 3 leta jedla pod stolem dort, jo. To nebyl herecký výkon? To, myslím, že ne. Vlastně první náš film byl Citlivá místa, ano, to jsme točili s Vladimírem Drhou. A protože jsme tenkrát i si s maminkou procházeli obě takovým jako složitým vztahovým obdobím, matka, dcera, puberta. Bydleli jsme u toho macecha, už nemenuju. Ne. A budeme jmenovat za chvíli. A ten příběh se tomu trošku podobal, daleko teda silnější, jako ten formě ten příběh byl. Tak to bylo docela zajímavé natáčení, no. Tam jsme si to vlastně, taková to byla naše, jakoby, taková terapie.
Jo. A dobře to dopadlo, protože s maminkou máte krásný vztah. Ty jsi v loni vydala tento bestseller. Moje máma Jana Brick. No je to bestseller. No kolik jsi toho prodalo? Já nevím. Dobře, pak se zeptáme tvého manžela, jak se změnil stav účtu finančního, ale bylo to velmi úspěšná kniha. Tam je přes 400 fotografií a vzpomínek tvé maminky, tam se třeba dočíst zajímavé věci, že nechtěla hrát v noci na Karlštejně. Proč? No, tak zaprvé k té knížce, jenom abych začala úplně... Dobře, začni tou knížkou. Maminka si totiž přála fotografickou knížku, asi to je 15-16 let zpátky. A my, když jsme s mým mužem za ní přijeli na chalupu, tak ona, že k tomu řekne jenom takový nějaký drobný popisky k těm fotkám, tak ona se tak hrozně rozpovídala, že jsme to začali natáčet. No a potom časem mě hrozně mrzelo, že se o mamince píše jako v souvislosti jenom, jak je nemocná, jak je upoutaná na lůžko, jak už se nic nepamatuje a tak. A říkala jsem si, že by byla škoda... kdyby jsme s mým mužem neudělali knihu, kde připomeneme tu její jako zářnou kariéru a vzdali jsme jí hold, ale samozřejmě je to provázený i soukromím, protože to neodmyslitelně patří k té práci, takže je tam toho soukromí hodně, je tam i hodně takových popisek mých drobných komentářů, jak já jsem tu situaci viděla. A nebejt Herberta, tak by ta kniha nevznikla, protože jenom udělat jako najít ty fotky, udělat rešerše, to bylo fakt jako neuvěřitelné. No ne, je to nádherná práce. No s tím koněm, no tam je spoustu zajímavých věcí. Tam moje maminka má odjakživa panickou hrůzu z koní. Já koně miluju. Chápu. Takže když jsme byli na chalupě, tak tam vždycky přijel pan Nerad s koněm posekat nám sad a maminka vybyla ze dveří a teď já jsem byla pod tím koněm, pod tím břichem, víš, a teď jsem hladila to břicho a maminka volala: Terezo, Terezko, Terezko, prosím tě, utíkej od toho koně. A jsem říká: maminko, já mu nic neudělám. No, takže maminka to měla celoživotně, no a tady právě v noci na Karlštejně tam byla ta scéna, kdy Eliška přijíždí teda konečně na hrad Karlštejn oficiálně a původně bylo ve scénáři, že teda jako přicválá, jo. Chápu, pro ženu, která se bojí koní, ideální výzva. No a maminka šla za Zdenkem Podskalským a řekla: Zdenku, to v žádném případě. To ne, to ne, to ne. Tak on říkal: tak Janinko, tak že bys přiklusala, jo? A maminka řekla: no tak to ne. To je úplně stejný, Jezdeníku. To ne, to nemá, to ne. Dobře, Jeníko, ale tu scénu musíme natočit. Tak přijdeš pomalým krokem, přijdete kůň, ty na něm, do té brány, to dáš. On říká: ne. Dobře. Tak ti přidělíme toho koňovoda, nebo jak se jmenují. Ano, chápu, co za uzdu. Tam. No tak ji přidělili chudáka koňovoda, ten ještě netušil, co čeká. Protože to začalo. Máma na něm seděla a teď ten kuň se vohnal ocasem, že? A máma: Ježiši Kriste, co to bylo? A on říkal: paní Brychová, to on jenom odhání tak mouchy, jako to běžně. Dobře. A teď jak se zatřásl tou hlavou a zafunil, se plaší. Ten koně moc říkal: ne, to koně dělaj, paní Brychová, to se tak prostě někdy stává. Ten kůň je živej tvor. No a když po třetí maminka zase něco zahysterčila, tak ten koňovod už to nevydržel a řekl: paní Brychová, ale ten kůň prostě musí dýchat. Tím skončilo, no. A tak natočilo se to, že jo. To je to úspěšné, je krásné, film do dneška je. Je, a ty písničky jsou dokonalý. Nadčasový. Prostě ty jsi zmiňovala, že nebýt tvého muže Herberta, tak ta knížka nevyjde? Tak jste se asi shodli, ne? Jako, jak to udělat? Jo, my jsme, ne, to byla společná práce, no, ale ta grafická podoba a ty fotky, to je hlavně jeho práce, teda musím říct. Samozřejmě ještě tam nám pomáhala Jana Podskalská, filmová publicistka, a to mu dát nějaký tvar, ale bylo to rok a půl intenzivní práce a
já jsem třeba při psaní té knihy jsme objevili dopis od pana Horníčka, který mě poslal, když jsem se narodila. A objevili jsme ho až teďkon, jo. To jsi si s tím přečtením dala docela na čas. No, to bylo v archivech všechno. A nechodíš často do archivu, tak to tam někde je. No ne, Harry, to všechno je v té knižce. Když jsme u toho manžela, fotograf Herbert Slavík, nutno říct, a vy spolu máte syna? Teď ty už seš i babička, teda musím říct. Ano, máme spolu syna. On má přítelkyni. Začíná to být napínavý. Už jsou spolu od 17 let. To znamená, už jsou spolu přes 10 let. A já jsem teď babička dvouleté naší hvězdy. A jaká jsi babička? Mladá teda, musíme říct. Já jsem čeče babička docela na plný úvazek. Jako. Jo, to teda já? Já jsem se v tom absolutně našla. Já jí zbožňuju a ona je pro mě prostě všechno. A hlídat jí je balzam. A jak ona všechno vstřebává, ona jak houba. Každý den dělá pokroky. Jo. A jak sežrání, no, prostě teď má období, kde všichni říká, babi, koukej. A babi jen kouká. Babi kouká, že jo, babi kouká. A hlavně ona je zlatá, protože když je z něčeho nadšená, jo, tak ona udělá, wow. Co já bych kvůli tomu wow neudělala? Rozumíš, to jsou duplo, wow. Teď má období šatičky, takže šatičky. Wow. Písy. Wow. Babi. Říká na plný úvazek, to spíš vypadá na plnou platební kartu, ale dobrý. No ale ty jsi jinak vůbec jako taková happy housewife, jak jsem si říkal, ty miluješ seriály, ale kromě toho i domácí uklízení. No to je proto, že nemáme rádi doma cizí lidi. On, když má přijít i pán na odpočet, tak tu cedulku necháváme venku. Plynu. Aby nevlezl dovnitř. No. Já myslím, že ty jsi ten typ ženy, která říká, chlap by neměl luxovat a umývat nádobí. No, to ne, žehli. Neměl. No. Neměl. Takže to dělám já. Mně to přijde takový jako... já nejsem feministicky moc založená, já jsem spíš ta japonská žena. Mně to přijde takový, že... Tak jako chlap je chlap, no. Jako vidět Herberta, jak žehlin, tak... Nevím. Jsi skvělá žena. Nejsem. Takže když ho vidíš žehli, tak mu to vytrhneš a... No, řeknu, ne, to je prostě dehonestující, to nemůžeš. To není sexy vůbec. No, je to asexuální, no. No, nebo když chlap luxuje, to je trap. Fuj. No jo, no. No opravdu. No já to vím, mě o tom nepřesvědčuj. Akorát mi to doma neprochází. No nic. A no tak to má doma úplně krásně na ruši chustláno, musím říct. Jo, a ještě jsem teďka starou pochopila, že je výborný být submisivní v tom vztahu. Pokračuj. No, to znamená, že jako na všechno přistoupíš. Na jakýkoliv návrh. Se třeba týká nějaký cesty, jo. Pojedeme tam a tam na víkend. Já řeknu, dobře, tak jo, tak to je fajn, pojedeme. No... Možná bych to zrušil, co myslíš? No tak to zrušíme, to bude lepší. A tak je to ve všem, víš? A on je to hrozně pohodlný. Jako pro mě je to pohodlný. No jasně. Tak ale ty jsi tak trošku vychovaná, ne? Takhle jako poslouchat z dětství. Jak to myslíš? No ne, že tam přece ty jsi zmiňovala, máme tady fotografii člověka, který tě vychovával od 12 let a v časné období... A někde jsi říkala, že dovolené s Jaromírem Hanzlíkem tam platilo, stan je jenom pro ty, co nezlobí. Ano. Ostatní spali pod čirákem. Ano. No tak to se nediv potom, že dneska, tak to zrušíme, pojedeme, kam budeš tím. Ne, ale tak jako já jsem za to teď vděčná zpětně a zase toho Jaromíra už nechci hanit, to už to není jako vkusný. Hele, on byl stejně přísný i ke svýmu synovi a... Jaromír je Jaromír, no, tak možná to bylo dobře, možná
taky já jsem byla v pubertě, že jo, nebylo to jednoduchý. A možná jsem za tu školu teďkon zpětně vděčná, možná bych byla fakt hrozně protivnej fakan ze mě. Já Herbert by musel furt jenom luxovat a... A ty bys si říkala, dneska pojedeme tamhle, nebo si to zruší? Vůbec nediskutuj, tu práci zruš, jedem. Víš, takhle, no. Ano, já někde říkala si v souvislosti s panem Hanzlíkem, že díky těm jeho přísným výchovným metodám jsi dneska samostatná, nezávislá a asi ne tak úplně kráva. Jsem řekla, jo. To jsi řekla, já bych to jinak necitoval. To bych neřekla, takhle veřejně. Takhle to V bylo nahrazený tečkou. No tak počkej, ono je to pravda, že jo? No. Ale veřejně, to no, tak asi jo, no. To jsem to řekla. No. No, tak ty jste měla taky jako vlastně, že se pak vyrovnávala s těmi rodiči později. Já vím, že s tatínkem potom jeho už vyšším věku si jezdila na besedy, kladla si mu otázky a dozvídala se o něm spoustu zajímavých věcí. Třeba. No. To nejzajímavější věc o Vlastimilu Brodským, kterou neznáme. Takhle, máme na to asi čtvrtinu domů. Kolik končí ten pořád? No právě. Tak co neznáte, tak tatínek byl třeba roztomilý v tom, že on, když ráno vyšel z domu a měl ty pochůzky, nákupy, trafika, tohle, pak šel nakoupit do lékárny a tak. Tak on každou dámu většinou tak, no tak od těch 20 do těch 40 max oslovoval a nabízel jí sňatek. No. Jako cestou do lékárny? Cestou do lékárny, pak tý lékárnici, pak zase někam zašel, pak tohleto. No a měl v domě trafiku a tý trafikance to nabízel neustále. A ona si mě jednou zavolala a říkala, paní Brodská, prosím vás, já nevím, jak to vašemu tatínkovi říct, mně už je to takový jako nepříjemný. Já jsem ale šťastně vdaná. Já jsem jí nechtěla říct, že to takhle dělá všem, tak jsem... Po celý Praze. Mě jí bylo líto, tak to byla taková milosrdná lež, že s ním o tom promluvím a že třeba se odmiluje. Nenapsala jsi mu to? Protože já vím, že třeba tvůj tatínek rád psal dopisy, jednak politikům, třeba. Pak Jiřině Jiráskovi. Psal dopis? Ano, ano, ano. Já vždycky, když jsem tam přišla k němu domů a byl tam koš plný dopisních papírů rozmačkaných, tak jsem věděla, že je naštvaný na Jiřinu Jiráskovou. A co jí tak asi psal? No, to bylo v období, kdy se stala ředitelkou. Dobře, ale on psal dopisy i vám dvěma, tobě s bratrem Markem. Jo, ano, ano, on byl grafoman. On i tu knížku, kterou napsal, tak napsal celou vlastně v ruce, jo. Ale ono to bylo takový nečekaný, protože my jsme třeba s bráchou měli hrozně hezký večer u něj doma. Dělali jsme si ty ostravský klobásy tam u něj, dívali jsme se na fotbal, pak jsme si povídali a měli jsme pocit, že to byl prostě jeden z nejúžasnějších večerů. A za dva dny mi volá brácha a říká, segra, já jsem dostal 19-stránkový dopis o tom, jaký jsem hajzlo. Jak jsem nevychovaný, jak nejsem pokorný, jak nevím v životě, co chci. A ať se sebou okamžitě něco začnu dělat. A já jsem říkala, taky? Vlastně tatínek se nerad pouštěl do konfliktů verbálních, tak on se z toho vždycky vypsal. Jo, takhle. Takže ať už vám nebo Jiřině Jiráskové to psal. A to byla mimochodem nejlepší kamarádka maminky, ne? Svýho času. No, oni byli velký kamarádky, 40 let. Ale pokud vím, tak jednou se pohádali na Vánoce v New Yorku. No, tak to tak bývá, že? Tak to bylo tenkrát, oni jeli za Milošem Formanem do New Yorku a... byly tam asi 3 týdny a Miloš byl vždycky ten typ, co hodně hostil lidi a pořád tam někdo chodil a chodil na večeře a vždycky tam muselo být 20 lidí a tak. No a oni tam byli přes Vánoce a bylo tam pozváno asi 22 lidí, ale jako opravdu jako od Barišníkova přes Dannyho Devita, Michaela Douglase a tak. Jsi takový normální známý, no. A maminku s Jiřinou napadlo, že udělají svíčkovou. Jo. Pro Barišníkova jako spoření. Ne. Jsi hrozně vtipný. Ne, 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 ale...
Já jsem představu vysekanýho baleťáka v dietě. A jak se spěšně stíkne, říkám housklima. Tak on netušil, co je svíčková, že jo? To bylo jediný štěstí, nekde přišel. No a teď to holky vařily, že jo, měli nervy z toho, kolik přijde lidí, teď tam sehnat mouku a všechno, tohle, no už byly ve finále. No a nandavali to jídlo, že jo, knedlíky, maso, omáčka a teď měli ty brusinky, že jo, a ten citron. No a máma říká, Jiřino, to dej na to maso. A Jiřina říká, ne, to se dává na knedlíky. A máma, ne na maso, Jiřino. Jiřina, ne, prostě to se dává na knedlíky. Na maso, na knedlíky, na maso, na knedlíky. Už byla hádka strašná a úplně šílená. No, tak potom samozřejmě jim maminka Jiřiny Jiráskovi vysvětlila, že to je terčí, který se dává úplně zvlášť, jo, ale... Ale už spolu několik let nemluvili. Takže nemluvili spolu dlouho. Fakt? Kvůli svíčky? No, no. Tak se nás pamatujte, jestli byste chtěli hádat brusinky terč stranou. Se ještě dneska vůbec na to dává. Ano, dává se citron, šlehačka a brusinky. Ještě pořád. Jo, vzmě, ale mimochodem Jiřina Jirásková, ta tě i nějak dovzdělávala, že jo? Tam měla takový na tebe vzdělávací období. No to bylo období, kdy já jsem v těch 12, kdy v té druhé třídě se mě rodiče vzali k sobě. Jako už ano, nastalo, už mě nenavštěvovali, jenom u mámy Blanky a u táty Ládi, ale jako už se mě vzali. A já jsem přišla k ním a říkám, máte to tu krásný. Ty si u vlastních rodičů říkala, máte to tu krásný? Už tam zůstala, že tam bylo takový hezký. A to právě tyhle jako historice třeba Herbert, to přišlo jako vtipný a já jsem pak plakala. Ale tak to si mě vzali, no a maminka měla pocit, že musí dohnat to moje intelektuální zanedbané dětství, které já teda měla nejkrásnější a vzpomínám na to hrozně ráda u té mámy Blanky a u táty Ládi. No, tak s Jiřinou mě začali brát jako tu 12 let, nebo když jsi v sedmý třídě, tak tě 12. To ti tak může být. Ne, míň. V sedmý třídě tě je 12. No, tak tu 12-letou tady tu holčičku začali brát na všechny možné výstavy a koncerty a pak mi Jiřina dávala jako takový vyplnit takový jako dotazníky, jo. Takže nejenom Hanzlík. No, a ta... Jirásková přišla s dotazníkem. Ale ona mi to nechala vyplnit, protože ona byla netrpělivá, takže ona to četla a musela odpovídat, jo. Takže tam bylo třeba kdo nebo co byl to a jen. Jo? A já jsem řekla židle. Protože se prostě tu malířku, že jo, to a jen, a tonetka jsem si to vyměnila. No to se stane, to mu takhle vedle sebe. No ale u Jiřiny to je neodpustitelný, že jo. Ta tě taky byla, jo? Mě nikdo nebyl. Ne. To jsou přečtěte. No, takže takhle jsem mě vzala do parády. Krásný dětství. Ale mimochodem, ty se vlastně i tatínkovi si zvěděla ještě jednu věc. Jsi pejskařka, vášnivá, a chodíš z pejsky, povídáš si s lidma podobně jako tati. Ty taky nabízíš manželst? Ne, to ne, ale to, podívej se, to už by nikdo nechtěl. Tak musíš věřit tomu, co ti říkají všechny pejskařky. Je zajímavé, že ty pejskaři si vždycky takhle po ránu, když stanete kvůli těm psům, řeknou ty nejupřímnější věci. Taky máš takovou nějakou? Já mám jednu sousedku a ta mě nenávidí. Já nevím proč, protože já jsem k ní strašně slušná a milá. Ale ona nemá psa, tak to bude tím asi. Jo. A ona vždycky, třeba já jdu pak ráno, že jdu s odpadkama a ona řekne, ta paní Brodská, vy jste za sebou fakt měla něco. Že byste se sebou měla něco udělat? No. Já říkám, no, v 8 ráno. Tak počkejte, ještě mi dejte čas. No, anebo ona má vždycky takovou nějakou, takovou invektivu, jako tuhle mi také říkala, jste dneska asi hodně unavená, že jo? No, to je jedno. Někdy člověk je, že jo? Radí tě, ať se usmíváš víc. No, to mi taky. Taky ti to říká. Jo, to se říká, víc se usmívejte, nebo vás lidi nebudou mít rádi. Vy se tak málo usmíváte, paní Brodská, to je takový divný, jako.
No dobře, tak to je jedna výjimečná, protože jinak, co zase vím, ty jsi poměrně aktivní na Instagramu a tam občas člověk najde fotky, pod kterým jsou nádherné komentáře. Teda takhle, ty jsi tam napsala kostýmní zkouška, to fakt nechceš. Nemáte někdo skafandr? A divíš se mi. Ale tam pod tím byly vzkazy jako vždyť si sexy kočka a já to píšu jako buzna bez postranních úmyslů. Ne já, to cel musil. Mimochodem Martina Formanová ti tam taky odpovídala, jakože wow, štíhlé sexy nožky. Jo. Že to ukáž tý sousedce. No, ta by se nás. No tak ale to je z nějaký zkoušky, že jo, takhle ty pro roli uděláš lecos, že jo? No, to jsme teďkon točili krásný seriál osmidílnej s Terezou Kopáčovou. Ono se to teda jmenuje trošku... ona je to belgická licence, jo, takže je to převzatý ten scénář. Jmenuje se to Smysl pro tumor, ale ta televize s tím měla trošku problém, takže se to bude jmenovat asi Rok raka. Ale přestože... Ne, to je lepší. No to... tak podívej se, jako... Podívej, jak se smějou, to je komedie. Jako, ne, počkejte, já tu chorobu vůbec nechci nějak jako bagatelizovat. Naopak, jo, to vůbec ne. Já jsem v té správní radě dětské chirurgie v Motole a vidím to tam dnes a denně, co se tam děje. Ale Matěj Podzimek, který to teda ještě tady přepisoval, tak měl ještě nápad nádor sobě. No. Tak to už vůbec neprošlo, ale ten seriál je, jak je to těžký téma, jak je to opravdu závažný téma, tak je to, dá se říct, taková, oni ke konci vždycky mluví i ty pacienti, ty reální pacienti, kteří jsou nemocní rakovinou nebo nějakým nádorovým odemocněním, jak by se k té oné situaci jakoby reagovali by na ní. Je to o rodině, jejich syn studuje medicínu, dělá neurochirurgii, začne dělat a dostane nádor. No. A celá ta rodina se k tomu nějak musí prostě se s tím popasovat, přistoupit k tomu, ale zase to by nebyla Tereza Kopáčová, kdyby si tohle těžký téma nevzala a nedodala tomu ten černý humor, který to jako i má. A jsou tam velmi i vtipné scény, protože celý to probíhá jako voice-over toho kluka, který často absolutně nekoresponduje s těma reálnýma situacemi. A Matěj Podzimek za tím klukem dokonce, který to napsal, byl. A to je jeho příběh, toho Belgičana. A všechno dobře dopadlo a mají se krásně a adoptovali dva černoušky a žije si krásným životem a tu dívku, kterou potká v tom filmu, tak tu má dodnes. A z toho byla tady ta ukázka. No, protože tam bude taková scéna, že já mám za manžela Pavla Řeznička, a on, máme firmu na Dlaždice. A on jenom žije těma Dlaždicema a furt o nich mluví. A 30 let už jsme spolu a když jedeme na dovolenou, tak jenom na Tour de France a někam jinam. A prostě každý najednou se mu ten život nějak změní, že jo, tady tou situací, tou rakovinou toho kluka a tady ta matka jí tak trochu jako rupne v bedně a už má dost Dlaždic a Řeznička a všeho a spustí se s fotografem. No. Takže tam byla taková scéna, kdy se museli nafotit nějaký akty a ty tam budou vyset ve výlce. Jo, to má pokračování, ta fotka. No, tak ta fotka, to bylo jenom ze zkoušky, ale má to pokračování. Jo, jo, jo. No to se těším, A jak ty pro roli uděláš lecos? Ne, pro roli ne. Pro Kopáčovou Terezu udělám. Dobře, tak pro Kopáčovou kvůli ní začneš jezdit na pánském kole, začneš kouřit, přibereš, že jo, přibáš si kolika si 10 kg kvůli nějaký roli, kvůli Kopáčový. Dokonce se pokusíš ve svém věku poprvé skočit čipku. No ne, ona totiž mi řekla, že to, skočíš tu šipku. A já jsem jí volala a říkám, počkej, tady já skočím šipku, jako co to má znamenat, Terezo? Já jsem nikdy neponořila tu hlavu ani, jako... Jako pod vodu? Nikdy, no, tak jak můžeš ponořit hlavu, tam nemůžeš dýchat, tak se udusíš, že? To je úplně jako logický, jasně. Jako... Jasně! No. A navíc ženy nikdy si neponořejí hlavu. Je to nějaká žena, co si ponoří hlavu, když plave? Vidíš? No. No, jedna. A kolik vás to je? Že jo. No.
No, a nemáme rozsvícenou, takže nevím, jak to. A Terka tenkrát řekla věc, a ona ani mě nemusí přemlouvat. Ona jenom řekla, ty neumíš šipku do vody, já jsem myslela, že každý umí šipku do vody. No tak se z toho nějak vyložím. No a já jsem hned začala volat, tak jsem si vygooglila tady trenérka plavání, no. A už jsem jako... Jasně, nejlepší šipkařka v Čechách. No to jsem bohužel na to první narazila, že jo? Protože ta přivezla z Austrálie souznění s vodou, jo. A 20 minut mi vyprávěla, jak je to nová metoda. Já jsem jí říkala, že nepotřebuju souznit s tou vodou. Že prostě jenom chci skočit tu šipku, že on si jenom mi nejde a ponořit si hlavu. No a ona ke konci taky řekla, že za hodinu bere asi 2500. Tak to by byl honorář v čudu, že jo? Jasně. No, tak jsem našla nějakou Marušku a Maruška teda byla taky divná, ale... teda má se asi možná bude dívat, tak ona byla hodná, jako jo. To se nevylučuje. Ale ona byla divná v tom, že nikdy nešla do toho bazénu se mnou. To možná neuměla plavat. No, je to pravda. A takže nějaký plavčík tam si mě vzal asi po třetí hodině, kdy nás tak pozoroval, jestli si mě jako může půjčit od Marušky. Jo. A Maruška mu mě půjčila. No a do 20 minut jsem skočila šipku. Ano, my tady máme to dokonce zdokumentovaný. Ne, to nepouští tu šipku. Ne, šipku úplně ne, ale tady je vidět, že jsi to oblíbila. No. To a to bylo na Marušku nebo na plavčíka? No, to ti neřeknu tady. Jo, jasně. To bylo na to, že tam je vždycky nějaká cedule velká, když jdeš okolo a tam je... jsem vodní živel, jo. A už ta cedula, když jsem šla okolo, tam v zimě, že jo, mě hrozně iritovala. Tak jsem se asi na tu fotku vzpomněla, tak jsem to udělala. Počkej, tady ten portál. Krásně, ale takže šipku umíš teda? Uh-huh. A tak ty jsi vůbec odvážná žena, ty jako dokážeš to v životě hodně. Pokud vím, tak už tvůj první polibek byl jako nějaký dramatický a přežila z ho. Ty skáčeš takhle... No, to... Šipky skáču trošku, no. První polibek, no to bylo v první třídě. To se jmenoval Pavel Kořen. Doufám, že se dívá. Pavel Kořen a dal mi pusu, takže mi roztrhl bradu. Přežila jsi. Jsem pak dlouho byla cudná. Hele, jak se to jako vysvětluje doma? Když přijdeš s roztrženou bradou. V první třídě? No. Můžeš říct cokoliv, že lavice nebo takhle. A ty jsi řekla lavice, nebo si přiznáš, že jsi dostala svůj první pusu v životě? Sám nepamatuju teďko. Hezky, že bys to jako měla takhle vysvětlený. No, byl to těžký život. Vůchem jsi švanda do armády? No, strašný. No, se nedivím, potom... První pusa roztržená, brada. Ne, ale já už jsem leta letoucí. Já už jsem asi fanda do armády takových třeba 10 let, jako jo. Takže můj muž, který udělal nádhernou knížku a byl několikrát v Afghánistánu a udělal krásnou knížku Hrdost a odvaha z fotek jak svých, tak ale i těch vojáků. Tak to byla pro mě jedna z nejemočnějších jako knížek fotografických, který jsem kdy viděla. A já jsem se i začala hodně zajímat o ty současné váleční veterány a vůbec, jaký to mají složitý s tím začleněním do běžného života. A jsem o tom mluvila s primářem psychiatrie z vojenské nemocnice a tak. A jak už ta dětská chirurgie docela jako funguje beze mě, tak vlastně mám takovou vizi, kterou bych ráda uskutečnila, vlastně udělat nějaký takovej, jako věnovat se tomu nějak jakoby, jako dál charitativně. No máš toho hodně ještě jako v plánu, a víc hraješ teďko v řadě seriálu, takže máš to stále ten život, ne? Babička na plný úvazek, armáda, aktivní zálohy... No a třeba tohle, já nejsem normální, protože já jsem všechny viděla váleční filmy z Afghánistánu. Všechny, jo. Ale úplně všechny, které existují, i dokumenty. A všechny knihy jsem si přečetla. A s některýma klukama jsem i mluvila osobně. Já už budu končit. Ne, tak jsem to nemyslela, v pohodě. Tak... A jenom jsem chtěla říct, že já vždycky, když žehlím, tak si pouštím tyhle filmy, jo. Jo, proto ty chceš žehlit. Herbert, ten neotravý bude afgánská hodinka.
No a buď běží Black Hawk Down. Jasně. A teď hodně frčím a to už jako je trapný to říct, jo. Ale já už jsem to viděla 35krát. A to je 13 hodin v Bengází podle skutečného příběhu. A, takže když třeba je teplo, otevřu dveře, že jo, na balkon a teď jako je tam ta střelba, ty kulomety, lítají tam ty RPGčka, že jo, Black Hawk Down a tohle a teď to tam řve, tak všichni jako vědí, že brzka. Takže prostě u vás je takhle veselo. No Herbert většinou není doma u toho. Většinou není doma, jasně. A navíc jako za nedlouho taky bude veselo, ne? Budeš mít narozeniny. Jo, já už jsem měla. Jo, no dobře, no ale tak jakoby... Počkej, neměla. Měla? Už je dávno. Ty nepočítáš s tím, kde se to bude vysílat. Dobře, takže... Víš, tam je posun, no to je jedno. Ale já jsem stejně ložila. No, to je jedno. A, takže ty jsi měla narozeniny nedávno. Jak jsi oslavila? Jo, bylo to skvělý. Byly raketky malý? Ne, my jsme byli s mladejma a byli jsme teď na 2 dny, jsme se zajeli tady za hranice užívat si jen tak. Čeho? No, jako městečka a tak. Podjeli jsme do Německa, bylo to skvělý. Jo, já se ti popřála tvoje oblíbená sousedka. Ta se vyzmizíkovala, člověče, ten den. A já nebyla doma, ale i dny předtím. Jo, takhle. Tam se ti přinesl nějaký hezký dárek k jubileu? Ne, tam mi nikdy nic nepřinesl. Ale já furt nevím, proč. Jako, víš, zajímavý. No, protože máš pejská, ona ne. Ale on je hodný, on neštěká. A teď ztratil hlas ještě ke všemu. Tak to už vůbec nemůže štěkat. No tak já bych pro tebe taky něco měl. Pejska. Pejska ne, to z toho máš. To mám nějaké. Tak se dělá takhle. Už kolik jich je? To je úžitelný. Děkuju. V pohodě, ty svíčky vydrží jenom 13 minut. Děkuju, já to teď nespočítám, ale naposledy jsem dostala takhle se svíčkama. Asi když mi bylo 5, jinak nikdy. Je jich tam 7. No, tak jo, tak asi 55, jo. To já nespočítám takhle rychle. Můžeš to svouknout a něco si přát. Tak jo, tak děkuju. Ježiši, tak děkuju, jsem úplně nervózní. Tady tam dneska. Děkuji.